Dobrý den, já jsem Aleš Balcán a měl bych dvě otázky, na které se dá odpovědět ano nebo ne, takže uvidíme, jestli tohle se zadaří. Ta otázka první vychází z faktu, že Václav Klaus si o svojí praxi nepodepisovat některé zákony, které byly přijaty parlamentem. Prostě je nechal nepodepsané. Článek 51 ústavy přitom říká, že prezident podepisuje zákony. Takže otázka první, podepíšete všechny zákony schválené parlamentem? A otázka druhá, podobně jednoduchá. Václav Klaus také jednou udělal to, že neodvolal člena vlády na návrh předsedy vlády bezodkladně, ale tak jako se rozmýšlel, jestli odvolá nebo neodvolá. Článek 74 přitom říká, že prezident odvolá člena vlády, jestliže to navrhne předseda vlády. Takže má otázka číslo 2 zní, odvoláte člena vlády bezodkladně, pokud to bude navrženo předsedou vlády? Děkuji. Takže já nechci odpovědět na vaši první otázku. Vy jste se neptal, jestli by prezident měl zákon vetovat nebo nevetovat. Vy jste se ptal na to, co souhlasíte s názorem, že by měl mít poněkud nejasné stanovisko, spočívající v tom, že je ani nebude píše, ani nevetuje. V tomto případě odpovídám slovy Bible, řeč vaše budiš ano, ano, ne, ne, to znamená vetovat, to je ne, nebo podepsat, to je ano, ale netvářit se jako chytrá horákyně a ani ryba, ani rak. Pokud jde o vaši druhou otázku, citovali jste ústavu velice nepřesně, naučte se to. Protože v ústavě se nikde neříká, že to udělá bezodkladně. V ústavě se pouze říká, že to udělá na návrh předsedy vlády. A jestliže v ústavním článku není termín bezodkladně, tak bych rozhodně nebral prezidentovi právo, které by mohl uplatnit během týdne, nikoli další doby, aby se zeptal za prvé předsedy vlády, proč toho ministra odvolává, a za druhé, a to je v naší politice něco, co absentuje, zda také má plán B, to znamená, jakého ministra chce dosadit na jeho místo. A dovolte mi už jenom 30-vteřinovou poznámku pro ty další tazatele, kteří budou naléhavě nás přizývat, abychom odpověděli ano nebo ne. Dovolte mě, abych citoval jeden Murphyho zákon. Na každou složitou otázku existuje jednoduchá, srozumitelná, stručná, nesprávná odpověď. Miloši Zemane, jaká odpověď by byla na otázku? Řeknete ano nebo ne církevní restituci? Jestliže církevní restituce byly přijaty, byly přijaty parlamentem, tak bych se domnul, že v parlamentě mohou přesvědčit některé poslance a obdobně v senátě některé senátory, aby přehlasovali moje veto. Pokud by tato naděje byla, tak bych tento zákon vetoval. Pokud by tato naděje nabyla, tak bych to pokládal za prázdné gesto. A teď jsem si v sobotní Mladé frontě přečetl rozhovor s Karlem Schwarzenbergem, který paradoxně, když se jinak na názorech lišíme, vyjádřil přesně stejný názor. Děkuji. Karel se jmenuje Schwarzenberg. Prosím, Přemysla Zbor. Tak ve stručnosti nepodepsání zákonu, bavíme se už po té celé proceduře, čili s přehlasováním veta, říkám ano, protože není důvodu nepodepsat a opravdu si myslím, že prezident by měl konat ne s tou hranou zákona, ale jenom pro vaši informaci jste citoval, že Václav Klaus, ale první, kdo nepodepsal zákon, byl Václav Havel, jenom aby jsme si ujasnili trošku tu historii. Hlediska odvolání, prezident může diskutovat pár dní, ale ono je to zcela zbytečné. Jestliže premiér přináší demisi, no tak podle mého názoru nejlepší je ji přijmout, podepsat a poměrně rychle
aby trvat na tom, aby premiér jmenoval nového ministra, takže na to první ano, na to druhé také. Věda, že to je. Jiří Dnský. Tak čekal jsi jenom, že doplňující otázka. Já také nemám rád odpovědi ano, ne, ale v tomto případě se na obě otázky dá odpovědět ano. Přesto rozvedu. Pokud prezident nepodepíše zákon, tak je to v naprosto zjevném rozporu s výslovným ustanovením ústavy. Já si myslím, že prezident by také měl být schopen jednoznačně se rozhodnout a buď využít svého práva vrátit zákon parlamentu, anebo ho podepsat. Ale já si myslím, že je to ještě výraznější. On dokonce, když je přehlasován poslaneckou sněmovnou, tak by následně měl zákon podepsat. On, protože to dokonce už Václav Havel a pak mnohem více Václav Klaus nedělali, tak se z toho vyvinula praxe, že místo podpisu prezidenta se v případě přehlasování ve sbírce zákonu zveřejní usnesení poslanecké sněmovny o jeho přehlasování. Dokonce se to dostalo do jednacího řádu poslanecké sněmovny a to považuji za protiústavní záležitost. Takže nepodepíše-li prezident, aniž by ho vrátil, tak je to jednoznačné porušení ústavy. A to samé platí i pro neodvolání člena vlády, pokud toto navrhne předseda vlády. A tady, pokud Miloš Zeman zesměšňuje tazatele, že neumí citovat ústavu, tak by se přitom sám neměl usvědčovat z neznalosti. Protože není jenom samý text ústavy, ale je také její výklad. A jsou tady nálezy ústavního soudu, které konstatují, že má-li prezident nějakou pravomoc, tak to není jenom právo, ale povinnost. A že ta povinnost se má nějaké lhůtě také vykonat. A ta lhůta podle nálezu ústavního soudu je bez zbytečného odkladu. To znamená, prezident má ústavní povinnost bez zbytečného odkladu konat tam, kde má nějakou pravomoc vykonávat. A to je naprosto jednoznačná záležitost. Takže v obou dvou případech, pokud neodvolá bez zbytečného odkladu ministra, anebo pokud bez zbytečného odkladu nepodepíše zákon, tak prezident porušuje ústavu České republiky. Tak to byl důsledek toho, co říkal Miloš Zeman, že neexistují jednoduché odpovědi, tak ale pro příště bych poprosil trošku kratší zkušení. Pane moderátore, já jsem řekl dvakrát ano, a my do výklad, takže ne všichni tři. Přislejme, že nakonec zazněly tam dvě slovo. Ano, ano. Další otázky.